finale playoff České pojišťovny HC Miller Pardubice, HC Rabat Kladno přímém přenosu kvůli 19:30. Jak se liší přístup lidí k přírodě? Večer na téma prostředí a jeho organismus ve 21 hodin. Tipy na výstavy, filmy, festivaly, divadelní představení a další akce. Kultura.cz ve 22:25. Víkendové zpravodajství z nejvyšší hokejové a fotbalové soutěže. Dohráno. Dnes ve 22:55 na ČT2.